Ahoj lidi, budu točit Toka Boka videa a tohle je příběh, takže pojďme na to, jako. Píp, píp. Aha, to je budík. Jdu udělat jídlo, protože mě máma zbíje. Ach, neznaším svůj život, taky musíme mít i tohle oblečení, tohle hnusné. Tak dobře. Fakt nic není. Musím jít nakoupit, tak jdu to říct mamce. OK. Mami, vstávej, mami. Simo, co mě budíš, nevidíš, že spím? No, já jsem jen chtěla jít nakoupit. Nic tam není. I tak nemusíš, jdeme se někam jinam najíst. Takže jdi zabudit Vikinku. OMG, to fakt jdeme? Já se tak těším, já už jdu. No, soba jedna, fuj. Vicky, vstávej, jdeme se někde najíst. Nebože, co mě zas budíš? Vypadni. Jen mámka řekla, že jdeme ven, takže tak. Už vypadni. Jo, už jdu. Co si dám na sebe? Tohle ujde. To si dám. Možná i toto, nevím, asi ne, toto ne.